a na druhé straně MacKinnon. MacKinnonova střela a Lundqvist opět připraven. A úplně volný Daniel Serin dostane přihrávku, dostane. Daniel Serin jde sám na Gibsona a Gibson odolává. A zase obrátka. MacKinnon, Goodrow, Johnny Goodrow a Lundqvist vyráží. A teď je volný Henrik Sedin, jenomže nedostal přihrávku a tady dva na nikoho. MacKinnon a je to gól. MacKinnon dává Severní Americe ještě naději na postup do semifinále. Obrovská radost, nejen v hledišti, ale hlavně na ledě. Mužstvo doslova explodovalo teď ze střídačky na led. 49 sekund před koncem, výběr Severní Ameriky poráží Švédsko ve strhujícím zápase 4-3 v prodloužení. A ukázala se krása toho prodloužení 3-3, to bylo šancí, ta hra se přelévala z jedné strany na druhou. Švédové hráli v klidu, oni věděli, že i když prohrají, že se jim vůbec nic neděje, takže mohli nechat klidně jednou hráče za hrou. Daniel Sedin jel úplně sám. Na druhé straně ovšem Švédové propadli. A MacKinnon vymíchal Henrika Lundqvista. Tady ještě jednou šance Daniela Sedina, nepřišel si na Gibsona ani s dorážkou. Gibson tenhle zákrok zvládnul. No a potom Švédové nechali úplně Lundqvista na holičkách. To už se nedalo bránit. Tohle ještě zvládnul, ale tam pak Goodrow. Vidíte, že dobrusil ten puk. A Eken měl spoustu času, spoustu klidu. Vyhnul se vytrčené okejce Lundqvista, ale Švédy tohle to určitě nemrzí. Postup mají jistý. Nakonec 49 střel na Henrika Lundqvista a nevím, kdo sázel na to, že se Švédům podaří zápas zremizovat v základní hrací době, protože ten bod jim v postupu bohatě stačí za stavu 3-1, ale hlavní hvězdou zápasu bez ohledu na tu poslední scénu pro mě Henrik Lundqvist. Tady se podívejte na reakci Petra Chiarelliho, generálního manažera, a jeho činovnické sestavy, která dala dohromady tenhle tak skvělý zábavný výběr, který tady předvedl tři skvělé duely a dnes opravdu famózní zápas se Švédskem. A snad si můžeme přát, aby tenhle výběr ještě pokračoval dál, aby ještě nekončil, protože jeho hokej nás opravdu velmi baví, ale o tom rozhodne zítřejší zápas mezi Ruskem a Finskem. Shane Gostisberg, tři asistence, Erik Karlsson pomohl Švédům vyrovnat dvěma přihrávkami a Nathan MacKinnon dal vítěznou branku, ale mezi třemi hvězdami zápasu na kostce se celá poprávu objevuje i Henrik Lundqvist.